Hezký den u dalších zpráv regionální televize Slovácko. Vítám vás v novém týdnu u aktuálního magazínu z Kyjovska. Ani na Jižní Moravě nenechala volba prezidentského kandidáta voliče chladné. Volební místnosti navštívilo bezmála 600 tisíc voličů. V Kyjově byla účast téměř 66%. Otázka, kdo zasedne do prezidentského křesla, hýbala také Jižní Moravou. V prvním kole se k volebním urnám vypravilo v rámci Jihomoravského kraje bezmála 600 tisíc voličů. Účast přes 62% a boj tří prvních kandidátů vypadal následovně. Nejvíce hlasů v prvním kole se sbíral Zeman. Druhý největší počet Schwarzenberg, přes 96 tisíc pak Jiří Dienstbier. Už jsem měl delší dobu své kandidáty, hlavně jsem posuzoval to morální hledisko a z toho mě vyplýval osobně Karel Schwarzenberg a Tanja Fischerová a nakonec jsem dal hlas Karlovi. Takže to je můj typ a můj kůň. No tak vzali jsme si to, co se nám líbí, co by nám mohl pomoct trochu. Komu věříme? Komu věříme trochu, no tak co? Já volím Miloše Zemana. Já mu věřím a on má sociální cítění a bude se jistě k nám chovat pěkně ke všem seniorům. V okrese Hodonínci nejlépe podle zdroje volby CZ vedl Miloš Zeman s více jak 20 tisíci hlasy. Jan Fischer na Hodonínsku získal podporu téměř 15 tisíc voličů. Jen o několik sedméně pak Jiří Dienstbier. Na Hodonínsku si pak první kolo prezidentských voleb nenechalo ujít téměř 80 tisíc voličů. Vlastně se mi nejvíc sympatická přišla Tanja Fischerová. Jejíma názorama a vlastně postavením, že vlastně nebyla moc jako v politických stranách a nejvíc mi asi líbilo, že vlastně neměla žádné miliony na jejich kampani a tak vlastně a že si to vlastně hradila sama. No já jsem se rozhodl pro Fischera, protože ten mě opravdu asi uchvátila, asi podle mě teda, pro mě je to nejlepší kandidát, no tady v tomhletom. Zvažoval jsem i mezi Karlem Schwarzenbergem, ale jako ne, nechám to takhle. V rámci města Kyjova byla volební účast téměř 66%, s 6216 platnými hlasy a prvenstvím Miloše Zemana. 55% voličů a 11536 odevzdaných hlasů čítá Hodonín. Z toho s výraznou převahou skončil Miloš Zeman před Dienstbierem a Schwarzenbergem. Ve Veselí nad Moravou pak největší podporu získal Miloš Zeman. Základní školy v Kyjově se chystají na zápisy dětí do prvních tříd. Jednoduchým způsobem si tak ověřují, zda jsou děti připraveny od září nastoupit povinnou školní docházku. K zápisu do první třídy se koncem týdne vypraví rodiče dětí, které navštěvují kyjovské mateřské školy. Při výběru zohledňují několik hledisek, například dostupnost, zaměření v rámci vzdělávacího programu nebo sourozence ve stejné škole. Je na rodičích, které ze škol dají přednost. Ve hře je také takzvaná malotřídka v Bohuslavicích. Já vidím výhody v málotřídních škol v tom nižším počtu žáků. Někteří třeťáčci, kteří jsou vnímavější, se mohou tak i trošičku takzvaně předučit učivo čtvrté třídy, ale na kterém samozřejmě nestojí klasifikace. A na druhou stranu zase děti, které jsou třeba šikovné na matematiku, tak nemusí se držet striktně učivat třeba čtvrté třídy, ale můžou průběžně pracovat i s páťáky. V tom vidím ohromnou výhodu. Nebo zase naopak, když děti mají problém v českém jazyce, mají nějakou specifickou poruchu učení, tak mohou vlastně nenásilnou formou pracovat z žáky nižšího ročníku, ale samozřejmě aniž by to, dalo by se říct, trošičku i věděli, tak aby neměli vlastně to nižší sebevědomí, aby to prostě bylo tak jako všechno v pořádku, aby se cítili dobře, aby se oni cítili úspěšní ve škole. Malotřídní škola ovšem klade vysoké nároky na pedagogy, pro které je příprava mnohem složitější. Jovanka Rybová se s novými formami práce s dětmi setkává i díky lektorování pro pražskou společnost Přátelé angažovaného učení. Já pracuji s dětmi ve skupinkách. Teď se mi to daří u páťáků a u třeťáků, bohužel čtvrtáčka máme jenom jednoho, takže toho se snažím vždycky s tou skupinou starších dětí, protože on je šikovný velmi. No a co se týká forem práce, tak tady nám nabízí velkou možnost těch forem práce. Jsou to moderní metody, které kooperativního učení, kdy ty děti se učí navzájem, oni se naučí úžasným způsobem spolu komunikovat, spolupracovat, obhajovat si taky svůj názor, třídicí myšlenky a tak dále. Já si myslím, že to má velké výhody v tomto.
Zápisy v kyjovských školách proběhnou 17. a 18. ledna v odpoledních hodinách. Děti, které se chystají nastoupit do první třídy, by měly být samostatné v základech obslužnosti. Měly by se orientovat v barvách nebo počítat do pěti. Učitelé pak hravou formou vedle toho zjišťují i jejich výslovnost. S definitivním umístěním dětí budou rodiče seznámeni v posledním týdnu letních prázdnin. Rodiče jsou však povinni nechat zapsat děti narozené v září až prosinci 2006 a děti narozené v lednu až srpnu 2007. Město Kyjov iniciovalo podporu zdejší nemocnice. Obrátilo se na obce v regionu, aby přispěli na nákup sanitního vozu. Další přitom pořídí z vlastních prostředků právě město Kyjov. Nemocnice Kyjov se potýká se stárnoucím vozovým parkem. Sanitky, které denně slouží pacientům z pádové oblasti, postupně dosluhují. V průměru mají najeto přes 500 000 kilometrů. Kyjovská radnice proto iniciovala mezi starosty obcí Kyjovska, aby se formou příspěvku připojili k nákupu nové sanitky. Kyjov k tomu pořídí druhý sanitní vůz z vlastních prostředků. Zhodli jsme se na tom, že Kyjov jako město koupí jeden sanitní vůz, proto zastupitelstvo jednomyslně rozhodlo o částce 1 milion korun a druhý sanitní vůz bude zakoupen z příspěvků občanů Kyjovska, které organizují starostové v jednotlivých obcích a vychází to plus minus od 20 do 30 korun na obyvatele. Ne všichni starostové se k tomu asi připojí díky své finanční situaci, ale mám odezvy od svých kolegů, že drtivá většina v zastupitelstvech toto prohlasovala a zastupitelstva tuto iniciativu pana ředitele Svobody podpořila. V současné době máme 23 sanitek, které jsou už poměrně hodně zastaralé. Průměrně mají najeto přes 600 000 kilometrů a délka, průměrná délka, co je, ty sanitky máme, je 13 let. S výjimkou dvou nových se 7 let předtím nic nekupovalo. Již v minulosti Kyjov pomohl zdejší nemocnici příspěvkem na míchárnu cytostatik či přístroje na dětské oddělení. S pomocí ale přichází i další obce. Dambořice a Úřice budou dovybavovat zrekonstruované interní oddělení. Ty obce nepomáhají jenom, řekněme, sanitkami, ale některé bohatší obce, jako jsou Dambořice, Uhřice, nám v téhle chvíli pomáhají s dovybavením přes interního oddělení, které, jak víte, bude v tomhle měsíci otevřeno, rekonstruované. Nicméně tam se ty dotace se týkaly jenom stavebních prací. My tedy potřebujeme ještě vybavit například lůžka, aby ti pacienti mohli ležet na moderních antidekubitálních lůžcích. A právě v tomto nám pomáhají velmi významně ty dvě obce, které by měly víceméně celý ten lůžkový fond zaplatit. K využití sanitních vozů byla také zřízena bezplatná telefonní linka 800 1390 v rámci Kyjova a 800 1490 pro oblast Veselí nad Moravou a blízkého okolí. Kyjovský magazín je u svého závěru. Další aktuální události z regionu přinášíme v průběhu celého dne ve vysílání televize Slovácko. Nezapomeňte se dívat. Hezký zbytek dne a na viděnou u dalších zpráv.